knížku má kouzelnou, mysl na to, no. Vědomí se rozvibruje do samotné lásky, muži pláčou, ženy tančí, mizí všechny vrásky. Co se děje, popsat nelze, je jen ticho boží, nákaza se rozšířila, vír se rychle množí. Jak dopadne ta hra boží, necháme se podat a na závěr těchto rýmů chtěl bych jenom dodat, je to prostě hustej nátěr, ta Helenka z Horných Tatěr.